Ahoj, zdravím ženy sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém vám ukazuju většinou karty a buď do prodeje na našem webu absolutecardcollector.cz nebo mě osobně do sbírky. A dnes tu máme karty, které jsem sbíral nějakou dobu, ale schovával jsem je právě pro nějaké akce u nás na webu a to mělo být původně 2000 uživatelů, to jsme ale stihli velice rychle, takže jsem to přesunul na mikulářskou nadílku a aktuálně u nás běží aukce oblíbených Flair Ultra Gold Medallion 95-96. A my si jenom prohlídneme, jaké karty tam jsou, v jakém jsou stavu, protože původně jsem chtěl sesbírat celý set, nicméně se to schání velice špatně, hlavně v tom stavu, ve kterém my vlastně pustíme karty do oběhu. Vlastně v tomhle stavu, v tom i kdyby 100% stavu, už se skoro sehnat nedají a buď jsou většinou buď zažlouté, poničené, nebo špinavé a podobně. Takže někteří z vás jste se ptali na stav, já vám právě chci ukázat na kameru, jak ty karty vypadají, v jakém jsou stavu. Všechny jsou v nových slívech, je to naskenováno, na těch skenech to vypadá všelijak, nicméně ve skutečnosti pár karet je tam označený, že mají malinko bílej rožek nebo hranu, nebo je tam třeba úplně miniaturní škrabenec, ale je to úplně minimálně karet. Jinak jsou většinou všechny v tomhle stavu, jak třeba tenhle Petter Forsberg. Jo, krásné hrany, nic nezažloutlého, nepoškrabeného, takže myslím si, že je to velmi lákavá aukce. Já jsem vybral ty nejzajímavější jména, ale tady třeba je možná sleeve jenom trochu zmáčklý, to není na kartě, to je Joe Sakic, Theoden Fleury a dvě nejlákavější jména asi Jaromír Jágr a Wayne Gretzky. A u Wayne Gretzky jsem si všiml bohužel, nicméně je tady taková tisková vada, taková tečka, ale všiml jsem si toho u více jeho karet, nemají to všechny, ale mají to více, tuhle vadu, jinak ta karta je úplně jak z žurnálu a to jsem si schoval dlouho a nechtěl jsem ho úplně pouštět. Každopádně mi to přijde fajn tam ty lepší jména dát, samozřejmě pak populární brankáři Trevor Kidd, Andy Mook, Darren Pupa, Sean Bark, Tommy Söderström, Tommy Salo, Jamie Storal, tahle oblíbená, kterou jsem fotil už několikrát a na kterou jste se hodně ptali, John Van Bisbrook, takže určitě lákadlo, tyhle všechny vlastně jsou rozděleny do 3 dnů v aukcích u nás na webu po 25 korunách za kus, vlastně startovací cena, tady můžete vidět všechny další karty, které vystavíme. Jsou tam nějaké duplikáty, a ty vystavovat nebudeme, nebo spíš až po skončení aukce uvidíme, jestli dáme třeba k dispozici. Takže tak, já jsem to vzal hopem a takové představení té série spíš, abyste se podívali na tyhle paralelky krásný z 90, které jsou prostě hodně populární a spousta lidí, když se vrátí, tak právě vzpomíná na tyhle karty, minimálně u mě to tak bylo, jo, metalky a tyhle Gold Medallion, takže to je něco, co jsem schovával ve své truhle pokladu, kde mám i další kousky, teda na další akce, ale tam toho budu muset sehnat více. A vy teď můžete soutěžit v rámci mikulářské nadílky o tyhle karty u nás na webu. Stejně tak můžete soutěžit o box na našem YouTube, o box Clearcut a projekt Clearcut, ve kterém je jedna podepsaná karta v magnetickém obalu a stačí vlastně být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na dotaz v tomto videu nebo v jakémkoliv jiném. Za každé video, ve kterém v měsíci prosinci odpovíte, získáte jeden hlas do závěrečného losování a v lednu potom vybereme výherce. A takhle to bylo i v listopadu, jsou tam také Clearcuty a vždycky je možnost ještě hlasovat nebo odpovídat zpětně až do 10. dne nasledujícího měsíce, takže můžete teďka ještě okomentovat naše listopadová videa a zasoutěžit si a získat Clearcuty třeba ještě pod stromeček. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit snad zítra, jak už jsem říkal včera, a nejsem na tom zdravotně úplně 100% a hlavně v tom hlase by to šlo cítit, takže dneska jsem udělal takovou rychlou představačku těch ultraflír a na zítra nebo na víkend už bych si nachystal potom toho více. Mějte se krásně, ahoj.